Ano, Tomáš Provazník. Ty krávo. Tome, pojď! Pojď! Hlavně tam nespadni, ty debile. Ty vole. Dělej. On tam spadnul! Tome! Jsi v pohodě? Tome, dobrý? Ty vole, jo. Já vidím. Ty píčo. Jsou tam šutry? Jak stejně. Ale dobrý. Oh. Ty krávo. Hochu. Zkus taky skočit, ty vole. Jau. Ty píčo. Půjdu vám vylít. Tam máš cestičku. Ty píčo. Ty vole, očka jsem to skočil. Taková veška jak syně. Ty píčo.